dnešního videa. A dnešní video bude recept, takový výjimečný, budu péct nepečený dort. Maxince k narozeninám, k druhým. Je to jeden z našich nejoblíbenějších receptů, peču ho poprvé, ten nepečený dort. Bude to Kinder dort. Jak řekla moje žena Kačka, tak to je možná poprvé, co jsem ti ve videu řekl Kačka. To určitě. Tak mi to nejde přes jazyk. Tak nevím úplně, co moc má společného s Kinder, možná jenom zdobení, co uvidíte. A jdeme na to, údajně to je jednoduchý, tak uvidíme. Na tenhle dort budeme potřebovat teda mlíko, hladkou mouku, cukr krystal, nutelu, 3 vajíčka, nějaký sušenky, máslo, smetanu a kakao, my používáme karob. A na zdobení jsem koupil tadyhle z těch lidlovský Kinder Bueno, Beniso. Začneme korpusem, na který budeme potřebovat 350 gramů těch sušenek a 200 gramů másla. Ty sušenky. Jdu nadrtit v tadyhle z tom mixéru, rozmixovat. On je na to určený nějaký jiný. Takže vůbec nevím, jak to dopadne. Ale pokud někdo víte, že to dopadne blbě, tak se nesmějte. Uvidíme, co to udělá. 350 teda. Celkem to dá, jen to budu dělat navíckrát. Jenom jsem zapomněl nejdůležitější věc, a to je nasadit si roušku, protože v tadyhle v tom receptu samozřejmě nebyl COVID-19, takže roušku, protože COVID tam nepatří, a jdeme pokračovat. Every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two. Mezitím, co to tuhne, tak už si pomalu jdu připravovat druhou vrstvu, na kterou budeme potřebovat 550 ml mlíka, 150 g cukru, 70 g hladké mouky, 100 g másla. A když jste chlap, co má malý vejce, tak tam dejte 3, když jste chlap, co má velký vejce, tak tam dejte 2, a když jste ženská, tak tam dejte... A teď tady Honz tu dobrotu, ty dvě vrstvy dáme na hodinku tuhnout do lednice. A teď jdeme na tu třetí, tu nejlepší vrstvu. Tam potřebujeme jedno vejce, 100 g cukru, 40 g karobu, nebo kaká tedy, 100 ml mléka, 200 g
másla a to nejlepší, co z toho udělá to nejlepší, Nutella. Tady už to máme stuhlý, trošku se omlouvám, že je to nakřivo. A teďko na závěr, když jsem to potřel tím krémem nebo tou šlehačkou, tak to dáme ještě do ledničky na 40 minut stuhnout. Tak takhle to vypadá, když je to stuhlý. A já na to teďko ještě nastrouhám teda čokoládu a ozdobím to orem a tím Benísem. A vy uvidíte finální výsledek. Co na to říkáte, madam? Stojí. Tak takhle to nakonec vypadá. Jediný, co mi nestuhlo, je ta šlehačka, takže takhle to hezky přikryla. To je jako na chuti neubere to ostatní stuhlo, ale... Tak počkej, dej ručičky pryč. A teď... Hlavní otázka, jestli je to dobrý narozeninový dort? Hodně. Hezký, super. Co jsi přála, Maxi? Ne. Tak jaký to je? Je to mňám? Je to mňám? Taky má máma. A je to dobrý? Jo? Takže z toho dortu kvůli té šlehačce je takováhle hmota, jak vidíte. Nevypadá to vábně, nejsem žádný pekář, takže pít neumím, ale nejsem ani žádný mrazař, nebo jak se... Jak tomu říct, když se to jenom chladilo. Každopádně poučení do příště. Nevím jaký, ale prostě to udělat jinak. Ale chuťově je to prej vynikající. Takže rozhodně doporučuji jenom udělat lepší šlehačku, aby to bylo stuhlý, protože ty ostatní vrstvy jsou stuhlý. Já doufám, že se vám recept líbil. A ne vždycky. Budou ty recepty takový, že se povedou, protože já často dělám věci poprvé a to mě baví nejvíc a rád zkouším nové věci, takže pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr a ahoj u dalšího videa.